Tak vážené dámy, vážení pánové, ještě jednou přijděte přání hezkého podvečera v galerii Středočeského kraje. Je zde vyslanec mimořádně krásného města, mimořádně kulturního města Mikulov, pan Libor Lípa se svou výstavou Obyčejné věci. Prosím o potlesk pro Libora Lípu. Malíř, designér, hudebník a zakladatel Mikulovského výtvarného sympozia. Schválně vybrala k kavárně do prostoru Café Fatal práci Libora Lípy, protože když jsem za ní před rokem přijela, tak jsem dělala ten soubor pohledových míst a okamžitě jsem je viděla pověšené tady v tom prostoru. Libor Lípa představí v jednom z galerijních prostorů svou sérii nejnovějších velkoformátových maleb polévkových míz, které vznikly přímo pro Gask. Tato malířská kolekce bude doplněna o další doprovodné náměty, které souhrnně autor vetknul do názvu výstavy Obyčejné věci. Autor se pokouší v předmětném hmotném světě objevit a poukázat na samotný smysl těchto věcí i na jejich vnitřní či duchovní podstatu. Lípa v různých obměnách převléká své porcelánové objekty do rozličných dezénů, dekorů čerpajících ze starosvětské tradice, z moravského folkloru či pop artu. Malíř tedy snoubí na první pohled neslučitelné a vytváří tak nový typ neopostmoderního zátiší. Obraz, malba, hotovou, děkuju. Nashledanou. Výstava Obyčejné věci se koná v prostoru Café Fatal od 23. října do 12. března 2023.
Děkuju, Kasiku, celému baráku.